Ahoj, moje hokejová rodino, máme tu pondělí a v pondělí nás čeká kruhový trénink. Čeká nás 8 cviků, každý cvik půjdeme po dobu 20 sekund a 20 sekund bude odpočinek, přesun na další cvičení. A ten celý kruhový trénink, to celé kolečko, tomu budeme říkat, že to je 1/3 a my půjdeme 3/3. Pomůcky, které budeme potřebovat, švihadlo, naši známou lahev naplněnou vodou, jednu hokejovou hůl, druhou hokejovou hůl. Ty hokejové holeny jsou podmínkou, můžou to být tyčky, může to být koště, násady, to nechám na vás. A mety. Tady to jsou pomůcky, které budeme potřebovat na kruhový trénink. Jednotlivé stanoviště mám připravené do kruhu, mám jednotlivé stanoviště označené oranžovými kuželky. A takhle ten kroužek, to je 1/3. My půjdeme celkem 3/3. A teď se jdeme podívat na jednotlivé cviky a seznámení s jednotlivými cviky. Začínáme prvním cvikem, kdy nás čeká panák, neboli jumping jack, takže po dobu 20 sekund dělám vlastně tedy jumping jacka a skáčeme. Po 20 sekundách máme 20 sekund pauzičku, na to se přesunout na druhé stanoviště. Tady mám připravenou hokejku, na druhém stanovišti může být klidně násada pod koštěte. Já mám si ji na ramena hokejku a jdeme do dřepu, ze dřepu nahoru a propneme ještě ruce. Takže dřep, nahoru, ještě jednou, dřep, nahoru. Špičky máme, že nám směřují do jedné, do druhé strany, jdeme hluboký dřep, rovný záda a propneme ruce. Takhle konečná pozice. Zase 20 sekund pracujeme, 20 sekund máme na přijetí. Třetí stanoviště, lehneme na břicho. Tady bude důležitý nemít hlavu a koukat, kde co nám běhá, ale opřít čelo o podložku a budeme plavat po dobu 20 sekund. Takže ukázka, opřu a plaváme. Tady po dobu 20 sekund plaveme, opravdu tu hlavu mít opřenou o podložku, čelo, nos. 20 sekund na přechod na další stanoviště. Tady půjdeme rychlý nohy, kde využiju švihadlo. Můžu na místě, nebo můžeme se posouvat do stran. Já se budu posouvat do stran a 20 sekund rychlý nohy. Takže po dobu 20 sekund rychlý nohy a zase máme 20 sekund na přemístění. Další stanoviště, cvičení dobře známe. Jdeme holubičku, dělali jsme ji výchozí pozice a střídáme levá pravá noha. Po dobu 20 sekund. Tady je 20 sekund holubička. Další stanoviště, nový cvik. Bereme petlahe, vdeme do hokejového postoje, takže mírný podřep. Propneme ruce s lahví a provádíme rotaci do strany, srovnám, do strany, srovnám. A provádím rotaci, snažím se být pořád v tom hokejovém postoji. Ne, aby jsme se nějakým způsobem nohama ještě rotovali. Nohy mám pořád zpevněný a jenom od pasu vlej. Provádíme rotaci po dobu 20 sekund
A už se pomalu blížíme do finále. I tady mám vyznačenou oranžovou metou, že tady stanoviště, využiju ještě další dvě mety a jdeme skoky do stran. Po dobu 20 sekund ruce můžu mít za záda, před sebou a skáču do jedné strany, do druhé. Jedna, druhá, jedna, druhá. Zase po dobu 20 sekund. A poslední stanoviště v našem kruhovém cvičení a dokončíme třetinu, kdy beru hokejku, nebo můžeme zase třeba v koště, tu hokejku si chytnu, jak držím, takže horní ruka, spodní ruka. A teď je zvláštností, že jak držím tu hokejku, tak ji budu pouštět a přehodím ruku, přehodím a chytám. Takže ukázka. Po dobu 20 sekund vlastně měním pozice rukou. Takže takhle máme seznámení se všemi 8 cviky. Každý cvik děláme tedy 20 sekund. 20 sekund máme pauzu. Po jednom kole máme za sebou jednu třetinu. Jsme hokejisti, hokej hrajeme celkem na 3/3. Takže nás čekají vlastně 3 kola, 3/3. Těším se na vaše výstupy. Ahoj.